Takže čus Parkus, dneska je další den. Teďko, ano, jdeme někam na jídlo. No a potom pokračujeme na Zrce Beach na party. No, Čardášek, viď, klasička. Co, jak se ti tady líbí? Dobrý, včera jsme zapařili už, vy jste šli domů. My jsme šli trošku dřív, no, jako, takže tak. Že jo, viď? Já bych vás chtěl přivítat v našem seriálu novým, nebo takovou reality show bych řekl, kterou tady spustíme s Davidem teďko. Jmenuje se to, jak David balí holky. Ve španělštině. Pablo je Španěl? No, sakra, Davide, sakra, tak to nevyšlo škoda, tenkrát, škoda, to nevyšlo, vole, ale ono to jednou přijde, ale. Další pokus. Pablo je Španěl? To je pasa pedecho, půjde to je to proč to udělal? Ty vážně nechceš mít kam... Že jenom abyste věděli, oč jde, fotíme takovou fotečku trošku, vyzkoušejte si to nejdřív a... Já musím být takhle, jenom docela hlavu dolů musíš dělat. Jsme si šli dát tady jídlo a já zůstávám u margarity jako klasicky, protože nechci jako experimentovat. Nicméně tady šrumík. Všichni si dávají pizzu a já si dám jadranské líně. Sice nevíme, co to je. Sice vůbec nevím, co to je, ale je to zlatý střed. Aspoň to budem vybíral spíš podle ceny. K piču, a pivo? Piču si dám točeno ožujsko. A ještě musím nějaký exponát, neboli předlohu. Předlohu, jo? Předlohu. Dej si předlohu. Přilozi. A to si dám asi po povrče na žáru. Takže co jsi to dal? Ligně. Stručně. Kalamáry. Stručně. Kalamáry váry. Na žáru. Jak jsem smál. Tak co, chutná ti to? Není to moc dobrý, vej? Není. Ne, je to dobrý. Moc dobrý. Moc dobrý. Nevím, budu srát chobotnice, ale... Takže jsme se hezky najedli, ale jako jsem takový zralej jít na to spát, ale půjdu s klukama, takže to, ty oni jdou na Srdce, tak půjdu taky jako. Ještě dáme flašku předtím, co David? Jako jo, asi. Moc se mi taky nechci, no, šel bych. No jo, Vince tam je připraven. Já si tam šňupnu zase něco, ty jo. Šluklmek prát, ty jo, a Šrmík si kupuje tamhle, nevím co. Takže Šrmík nám tady objevil kouzlo Instagramu, teda Snapchatu, kecám. Prosím. Ahoj, já jsem taky hezká včelička. Pust tam ten tvůj Snapchat, dělej. Pust tam celou tu My Story nahoře. To je peklo. Počkej, já to zaostřím. Tak jsem si dal nějaký drogy a doufám, že to přes ty brýle nikdo nepoznal. Čelička se pozrala. Takže po lehkém popíjení jdeme na Zrce opět. Nebo Zrče, já nevím, jak se to jako to. Zrče. Zrče, more. No a jenom bych vám řekl, že se stala jako hodně dobrá věc, že v apartmánu, kde jsme, tak se ubytovali vlastně lidi z Česka. A došli jsme na to, že to je vlastně brácha, jeden z těch kluků je brácha vlastně holky
s kterou já jsem byl v New Yorku na Long Islandu, která tam dělá oper a vlastně jsme tam spolu pelili a tohle, takže je to docela, docela jako styl, no. Takže tak jako. Máme slevy! Výprodej! Jako jsem takový zralej jít na to spát, ale půjdu s klukama. Já to seru. To si dám asi po povrče na žáru. Jako jsem takový zralej jít na to spát, ale půjdu s klukama. Si dám asi po povrče na žáru. Si dám asi po povrče na žáru. Jako jsem takový zralej jít na to spát, ale půjdu s klukama. Like bra bra bra, play me what you want. Don't act like you're
domů, Šrumek, Zlen, co tady zase jako zůstávají. Nechápu, já už jsem úplně zabitej, jsou asi půl pátý nebo kolik. Konečná, jako, je to tady neskutečně, nový lidi v porcem choděj a je to zlo. Takže my jsme se již klasicky vydali poslední den na nějaký penny boarding a tohle, takže já si myslím, že to je pohodička. Jako mě tamhle sejme skútr a doufám, že se nedosekám jako tenkrát, protože tady je jedna jediná díra někde a tu jsem vymet a úplně jsem se celý sedřel, jako. Takže doufám, že to nenastane. Auta dobrý a je to největší pohodička takhle se za longboardovat jako při pobřeží takhle hezky, co chceš víc. Friday flips number 5, illy M fizzle on the track. Levels Avicii, cause Flo Rida didn't do it justice. Yeah, now what am I to do? No time to appease both sides, cause haters will stay mad till the girls' pantyhose dry up. So keep hating, keep bitching, get my profile up. And this is how you flip it, man. Fuck Flo Rida, don't need to make dance music for you to. Takže krásně tady chillujeme při západu slunce, poslední den tady na Zrce, na Novalie. No a myslím si, že to bylo hodně fajn. Zase to nesklamalo, fakt to se stojí za to jet, jestli chcete nějakou party nebo tohle co zažít. Co, Davide? Já si myslím, že jo. Jaký z toho máš pocity? Skalby dobré, ale stačí to na dva dny, pak už zase jest do prdele. No, jako je to fakt hardcore s tím, že opravdu jako stačí to na chviličku, no. Tady se asi něco stalo, nebo co. No a zítra ráno jedeme domů a to bude asi konec tady těch videí, ještě vám natočím cestu a uvidíme. Tak co, Davy, jak se ti papinka? Dobrý. No. Pačika, pašiku, dej mají dobrou. To tam prosím, že my už jedeme z Pagu domů, z Novaly, všechno Zrce Beach dobrý. No, máme ráno, takže večer dorazíme někdy domů. Cesta bude zapeklitá. Co, kluci? To píže mi. V čem by byla zapeklitá, ty? No, jedeme. My jedeme s vámi. Takže tak, no. Venco, co nám k tomu řekneš? Nic. Takže i když nás bude navigovat navigace, tak Venca netrefí. Trudně jasně, nic. Ty pozdravujeme navigaci, ty vole. A když bude kupovat dálniční známku, tak řekne jenom A bude to. A jdeme dálničkou. Nebo český dálničku v Rakousku, takže tak. Takže dáváme hezky pauzičku, Vence má krásně umytý auto ode mě. Myslím si, že je hodně nádherný. Jsi spokojený s umytím, jo? No, jsem. Umyl jsem ho krásně. Myslím, že to nakreslí. To je to krásný, no. Banana hudba na jízdu, jo. Takže my už se blížíme domů a asi bych to ukončil tady to video z našeho tripu na Zrče. Už si myslím, že bylo hodně dobrý, doufám, že se vám to video líbilo. A já nevím, jaký kluci na to mají názor, jak se vám to líbilo. Jo, takovou kalbu jsem ještě nezažil, no. Kluby trošku na jiný úrovni. 3 dny stačily, únava, těšíme se domů. Správně. Daví. Úplně to samý jsem chtěl říct, co Šrumík, mi to vyfouk teď, ty vole. Vypálil ti rybník, jak to říká lidově. Správně. Takže jste to slyšeli a já nevím, no, takže se mějte a zase u dalšího videa, čau. Svejně to je úplně jedno, protože teďko jsme na cestě do Chorvatska, na Zrce Beach. Po 3 letech se tam vracím, tady s klukama, je tady zatím jenom Venca. Ale kluci přijedou, protože nejeli po dálnici, takže tady na ně čekáme, Šrumík s Davidem.
Mělo nás jet víc, nicméně jedeme 4, takže tak. A je kolik,